Již k páté smrtelné dopravní nehodě došlo na Chebsku od počátku roku v sobotu 8. dubna ve večerních hodinách na rovném úseku silnice mezi Františkovými Lázněmi a Hazlovem, kousek za takzvanou Antonínovou výšinou. Při střetu s protijedoucím vozidlem tu přišel o život cyklista. Nehodu zavinil 26-letý řidič Opel Corsa z Hazlova, který v tomto místě předjížděl osobní automobil. Přitom se střetl s protijedoucím 20-letým cyklistou z Aše. Cyklista utrpěl zranění, kterým na místě podlehl. U řidiče Oplu byla na místě provedena dechová zkouška, která prokázala požití alkoholu před jízdou. Viníka nehody, kterému policisté na místě odebrali řidičský průkaz, proto obvinil vyšetřovatel ze spáchání trestného činu ublížení na zdraví s následkem smrti.